Projekty programu Horizont Evropa běžně řeší mezinárodní konzorcium složené z více příjemců vedených koordinátorem. V projektu se však mohou objevovat i další subjekty. Jedná se o takzvané třetí strany. Tyto třetí strany, na rozdíl od příjemců projektu, nepodepisují grantovou dohodu. V této kapitole si vysvětlíme, s jakými třetími stranami se můžete v projektech Horizontu Evropa setkat a jaké jsou jejich charakteristické znaky. V projektech programu Horizont Evropa se mohou vyskytovat následující typy třetích stran. Přidružené subjekty, asociovaní partneři, kteří nemohou čerpat finance od Evropské unie, třetí strany poskytující projektu nepeněžité příspěvky a subdodavatelé. V případě, že to výzva výslovně povolí, můžeme do projektu zakomponovat i finanční podporu třetím stranám od samotného konzorcia. Jednotlivé situace si nyní detailně charakterizujeme. Prvním typem třetí strany mohou být přidružené subjekty, takzvané affiliated entities. Jedná se o finančně propojené subjekty nebo o ty, které mají na příjemce projektu právní vazbu, například mateřská a dceřiná společnost či asociace a její členové. Zásadní charakteristikou je, že tato právní vazba musí být dlouhodobá, nikoliv vytvořená pouze pro potřeby projektu. Přidružená třetí strana funguje pouze na nákladové bázi a musí splnit stejné podmínky způsobilosti jako příjemce projektu. Tedy i v případě, že žádá o více než 430 000 euro, předkládá také své vlastní osvědčení o finančních výkazech. Dále se projektu Horizont Evropa mohou účastnit tzv. Asociovaní partneři bez nároku na financování od Evropské unie. Například partneři z USA, Japonska a Číny, nebo dalších třetí zemí se silnou ekonomikou, nebo další partneři, kteří si své náklady chtějí hradit z vlastních zdrojů. Asociovaní partneři si své náklady hradí sami a nevztahuje se na ně povinnost finančních reportů vůči Evropské unii. Jejich účast je však pro projekt nezbytná a oni se tak podílí na plnění projektových úkolů. Je-li to nezbytné pro projekt, mohou příjemci v projektu využít také nepeněžité příspěvky třetích stran poskytnuté zdarma, takzvané in-kind contributions for free. Nejčastěji se jedná o situace, kdy subjekt zapůjčí do projektu své zaměstnance nebo specializované zařízení a náklady tedy nevznikají příjemci, ale právě třetí straně. Na rozdíl od přidružených subjektů se tito poskytovatelé nepeněžitých příspěvků nepodílí na projektových pracích a netvoří ani samostatnou nákladovou kategorii. V projektech Horizontu Evropa mohou příjemci využít také nepeněžité příspěvky třetích stran za úplatu. Jinými slovy, příjemci třetí straně za poskytnutí příspěvků proplatí jejich náklady. Subdodavatelé zboží a služeb, takzvaní subcontractors, pracují na projektových úkolech a za tuto práci si fakturují cenu, jejíž součástí je zpravidla i obchodní marže. S tím souvisí i nejzásadnější podmínka, kterou musí zadavatel dodržet. A tou je nutnost provést řádné výběrové řízení, které prokáže nejlepší poměr mezi kvalitou a cenou, vyloučí střet zájmů a proběhne v souladu s národní legislativou a běžnou praxí organizace. Aktivity, které budou subdodavatelé provádět, musí být naplánované v projektovém návrhu. Častou otázkou bývá, jaké procento z celkových množství projektových prací mohou provést subdodavatelé nebo přidružené subjekty. Evropská komise neurčuje přesnou hranici, pouze říká, že rozsah těchto prací by měl být limitovaný. V případě, že by množství externě provedených prací bylo signifikantní, komise by mohla požadovat, aby daný subjekt v projektu figuroval jako plnohodnotný příjemce grantu a člen konzorcia. V rámci projektu se mohou vyskytnout také dodavatelé, takzvaní suppliers of works, goods and services, kteří poskytují podpůrné zboží nebo služby pro projekt. Nejčastějším příkladem dodávky, respektive nákupu zboží nebo služeb, mohou být náklady na pořízení spotřebního materiálu, náklady na auditory vydávající osvědčení o finančních výkazech, náklady na zajištění místností či catering pro projektová setkání nebo na ochranu duševního vlastnictví. Tito dodavatelé nejsou dle grantové dohody samostatným typem třetí strany. Jejich náklady řadíme do nákladové kategorie nákupy. Posledním typem třetích stran zapojených do projektu Horizont Evropa
mohou být příjemci finanční podpory ze strany samotného konzorcia skrze institut tzv. Financial Support to Third Parties. Někdy také v souvislosti hovoříme o kaskádovém financování. Tuto speciální formu podpory musí explicitně povolit pracovní program nebo konkrétní výzva a konzorcium musí účel a podmínky udělení finanční podpory dalším subjektům detailně vysvětlit již v projektovém návrhu. Může se jednat například o finanční podporu farmářům, kteří otestují inovativní technologii, nebo o stipendium pro nejlepší doktorandský návrh řešení v oblasti specifikované projektem. Tato nákladová kategorie se stejně jako subdodavatelé nezapočítává do 25% pevné sazby nepřímých nákladů. Ostatně všechny třetí strany a příslušné náklady je nutné naplánovat již do projektového návrhu. Detaily, jak přesně třetí strany zpracovat v projektovém návrhu, vám mimo jiné vysvětlí následující kapitola. Závěrem vám nabízíme souhrnnou charakteristiku třetích stran, které se mohou v projektech Horizontu Evropa vyskytnout.